Takže budeme hodnotit s trenérem hostů po utkání Kopaně a Pardubice. Pardubice tady prohráli na Kopaně 3-2. A jak to viděl trenér? Tak to víte, že spokojený nejsem. Samozřejmě nemůžu být spokojený, když prohrajeme. V prvním poločase jsme herně i fyzicky na tom byli velice dobře, měli jsme šance, nedali jsme je, pak jsme neodkopli balon, udělali jsme standardní situaci, tam jste na nás vyvinuli tlak, v té 44. 45. minutě dostaneme gól k přední tyči, prostě nejsme schopni to odkopnout do šatny, to nabudí každý mančaft a já jsem je na to upozorňoval, že ten druhý poločas byl ještě horší, hrálo se na bránu, na tu, kterou asi nejvíc trénujete, to je skoro všude, ta, co je pro domácí, takže za druhý poločas my jsme si nic nezasloužili. Takže se shodneme, že ten gól do šatny byl velice důležitý pro vývoj toho utkání. Já si myslím, že ten gól do šatny rozhod celý zápas, protože na to, že to, my to hrajeme s klukama ročník 96, 97, 98, měl jsem tam 99, takže ta neskušenost a nějaký takový, oni k tomu přistupují tak nějak bych řekl jinak, po svým, jako mladistky. V té druhé půli to, bylo to mladiství, v druhé půli totiž se čekalo, že ten samozřejmě váš projev bude určitě agresivnější, aktivnější, tam byla v podstatě jediná golová šance za střela z té dálky na 3-2, takže ta druhá půle tam nebude pochvala určitě. Já si myslím, že my ty druhé půle hrajeme stabilně špatně, takže já jsem, pro mě to byl klíčový gól, ta 44. minuta, protože my je vždycky hrajeme špatně druhé půle. Říkám, to mládí, prostě oni by všichni chtěli útočit, nikdo nechce bránit a pak z toho vznikají ty přečíslení a já nevím, co to bylo za toho hráče vašeho, ta desítka, ten podle mě po vystřídání ten celý manšaft udělal a rozhod jako sejma přihrávkama rozhod celý zápas. My jsme ho nedokázali přikrejt a dali jsme mu hodně prostoru a on a navíc my jsme dělali, řekl bych, takový školácký chyby. My jsme kopli balon do autu, kopli jsme ho do rohu a samozřejmě tím jsme vytvořili i sami na sebe tlak. Jo. To je špatně, no. To je špatně, ale třeba až kluci zmoudřej, tak to bude lepší. Děkujeme a přejeme 6-7. Taky děkujeme.